vás musím naučit, jak se naladit a jak se ptát. S paranormální výzvou jsme využili pozvání od Pavla Šoula. Ten o sobě tvrdí, že dokáže své paranormální schopnosti pomocí virgule. Spolek skeptiků Sisyfos totiž ještě víc než 3 miliony korun slíbené za důkaz paranormálních schopností vyplatit nemusel. Vy už jste se bavili o teda, co dokážete, co byste byl schopný demonstrovat. Pavel Šoul pracuje s virgulemi už desítky let. Podzemní prameny prý s ní dokáže najít naprosto spolehlivě. Takže vlastně v duchu si řeknete, kde je tady vodní pramen s vodou. Jo. A virgule mi to nasměruje. Aby vědci skeptici vyplatili 3 353 333 koruny, stačí uspět v předem dohodnutém experimentu. Jak bude test přesně vypadat, se tu právě dává dohromady. Co bychom mohli vymyslet tak, že budeme si jistí, že prostě na tom jasně demonstrujeme, zda tu schopnost máte nebo nemáte. Jedna z možností, jak paranormální chování virgule otestovat, by bylo zakopat do země trubky a do nich pouštět vodu. Já přijdu na vodní pramen, cítím vodní pramen a mám tady, jsem na středu vodního pramene. Jdeme si to vyzkoušet ven. Hledat vodu pomocí virgule totiž prý dokáže i ten, kdo na tuhle schopnost vůbec nevěří. Já jsem teďka na vodním pramenu. Jenže ono se prý nedá najít jen místo, ale i hloubka a síla pramene. Že síla vodního pramene je 80, to vysvětlím. I ti nejtvrdší skeptici jsou ale zvědaví lidé, co když to doopravdy funguje. Prostě jsou tady síly, s kterými komunikujete, ať chcete nebo nechcete. Nazvat je neumím. Škoda zlomyslného větru a souseda s cirkulárkou. Naučili bychom se to prý všichni. A hledáme vodní pramen s tekoucí vodou, protože jsou lidi, kteří říkají, že si to pustíme, tak uvidíte, no. Já když jdu hledat vodní pramen, tak 1 centimetr je k hloubce vodního pramene. Všechno je to prý o tom se virgule zeptat a informace nám prý přijde. Věničky si napište 23. Před budoucím testováním ale bude potřeba vyloupit Národní banku, anebo je nějak ukecat k zapůjčení zlatého pokladu. Já bych tam dal to zlato, kdybyste prošel těch 30 míst a řekl, tady je zlatá cihla. Jenže po chvíli dalšího vymýšlení se ukazuje daleko schůdnější cesta. Pavel Šoul prý umí měřit záření nerostů. Vy dokážete poznat, v které krabici se skrývá křišťál, ve které se skrývá záhněda? Skeptici opět nevěří a snaží se dosažené výsledky všelijak shodit. Pro pana kolegu, tak je to nejslabší. No, on je takový slabý, no. Shodit jasná určení při dvojitě zaslepeném vědeckém experimentu ale nepůjde. Cesta k milionovému bohatství povede přes energie. Úkolem teda bude, abyste jenom řekl, že ozdravil se mi silná energie, slabá energie pro kyšu. Podoba testu se rýsuje. Vědci kapitulují a vyplatí skoro 3,5 milionu korun, když Pavel Šoul porazí náhodu v poměru 1:10,000. Pokud to skutečně funguje, není jednodušší cesta, jak zbohatnout. Ale bude to pro konkrétní osobu. Pro mě. Budete se držet, budeme mít podmínky tak, aby to bylo fakt celou dobu stejný. Jo. Aby jsme měli jasně stanovený. A vy přijdete a řeknete slabší energie, tak máte další bod. Jak si Pavel Šoul v ostrém testování povede? Stane se konečně tím, kdo přinutí vědce kapitulovat, sáhnout hluboko do peněženky a kajícně uznat, že existují věci mezi nebem a zemí, na které nemohou napasovat své vzorečky? To uvidíme už brzy.